Přátelé, hledám novou přítelkyni a jelikož jsem trochu by, tak možná přítele. Každopádně, opravdu bych uvítal ve svém životě změnu, něco nového, takže pokud máš zaujem, napiš na dolakantonin@gmail.com, tedy kmail.com, dolakantonin, bez tečky, @gmail.com, tedy kmail.com, dávám to i do názvu, anebo napiš na moje sociální sítě Instagram, Facebook, Messenger. No, ideální je Praha, jo, jakože, aby si byla, nebo byl z Prahy, a Praha a blízké okolí, ať to není žádný sraní. Takže ten, kdo sleduje moji tvorbu a baví ho, fascinuje a má neodolatelné nutkání se ozvat, nechť to učiní. Vypisuji tímto a vyhlašuji, oznamuji konkurs na mou novou přítelkyni.